Zkusíte u klavíru Petrov sériové číslo P567. Prosím, vložte svou kreditní kartu. Welcome to Petrov Piano, P567. Please insert your credit card. Welcome to Petrov Piano Forte. The name of the film is 6-7. Bitte geben Sie Ihre Kreditkarte. Running page of Petrov Ganshin. Welcome. Pro češtinu stiskněte C. English press E. Für Deutsch. Prosím, zadejte svůj bezpečnostní kód. Pro úroveň začátečník stiskněte A. Pro úroveň pokročilý zahrajte libovolný dudový kvintakord. Pro úroveň profesionál zahrajte kvintsextakord tvrdě velkého septakordu. Pro vážnou hudbu zahrajte hlavní téma Mozartovy sonáty Fáčele. Pro populární hudbu zahrajte část úvodní znělky seriálu Simpsonovi. Pro Ragtime zahrajte úryvek z Joplinova Entertainera. Prosím, hrajte. Váš kredit byl vyčerpán. Pro dobití stisněte všechny černé klávesy. Prosím, zadejte svůj bezpečnostní kód. Pro úroveň začátečník stisněte A. Pro úroveň. Pro vážnou hudbu zahrajte hlavní téma z Mozartovy sonáty. Prosím, hrajte. Váš kredit byl vyčerpán. Pro dobití stiskněte. Prosím, zadejte. Pro úroveň ze. Prosím, hrajte.